Anděl pitvornosti. Bylo sichravé listopadové odpoledne. Právě jsem spořádal neobyčejně sytý oběd, v němž nikterak nepodstatným chodem byly těžko stravitelné lanýže, a seděl jsem sám v jídelně, nohy na obrubě krbu, po ruce stolek, který jsem si přisunul k ohni, na stolku pár skrovných zákusků a různé láhve s vínem, pálenkou a likéry. Dopoledne jsem pročítal Gloverova Leonidase, Wilkeho Epigoniádu a Griswoldovy Kuriozity. Neváhám proto přiznat, že jsem z toho byl poněkud připitomělý. Pokusil jsem se vzchopit pomocí klaretu, ale když mi nepomohlo ani povícero sklenek, v zoufalství jsem otevřel pohozené noviny. Pozorně jsem si přečetl rubriku Domy k pronajmutí, pak rubriku Zaběhnutí psy a pak dvě rubriky o uprchlých manželkách a učních. A potom jsem se neohroženě pustil do úvodníku. Když jsem jej přečetl od první do poslední řádky, aniž jsem porozuměl jediné slabice, už jsem chtěl zklamaně odhodit to čtyřstránkové arcidílko, když mě zaujal následující odstavec. Cesty vedoucí k smrti jsou početné a prapodivné. Jistý londýnský list píše o muži, který zahynul z příčiny skutku nevšední. Dotyčný foukal šipky, což je hra, při níž se dlouhá jehla omotaná kouskem příze fouká tenkou trubičkou do terče. Muž vložil jehlu do nesprávného konce trubičky a když se nadechoval, aby šipku prudce vypálil, vtáhl si ji do hrdla. Šipka se mu zasekla do plic a za několik dní na to muž zemřel. Když jsem tohle dočetl, popadl mě ohromný vztek. To je ale hanebný podvod, zvolal jsem. Nehorázná kachna, z prstu vycucaný výplot nějakého méněceného pisálka. Tihle chlapi sázejí na přehnanou lehkověrnost našeho věku. Brousí svůj vtip na nepravděpodobných výmyslech, na bizarních příhodách, jak tomu říkají. Jenže lidem bystře uvažujícím, jako jsem já, je na první pohled zřejmé, že daleko nejbizarnější je fakt, jak se tyhle bizarní příhody poslední dobou rozmohly. Pokud se mne týká, nemíním od nynějška uvěřit ničemu, co je jen trošenku nevšední. Mein Gott, to byste byl ale ohromný plásen. Ozval se na to jeden z nejpozoruhodnějších hlasů, jaké jsem kdy slyšel. Zprvu jsem měl dojem, že mi hučí v uších, což se člověku stává, když si notně přihne. Avšak v zápětí mi ten zvuk připadal, jako když někdo udaří silným klackem do prázdného sudu. A tímto výkladem bych se byl nejspíš spokojil, kdybych byl nerozpoznal artikulované slabiky a slova. Od přírody nejsem ani trochu nervózní a těch několik sklenic klaretu, které jsem vysrkal, mi zvedlo náladu, takže jsem se vůbec nevyplašil. Naopak, nonšalantně jsem se kolem sebe potom ve třelci rozhlédl, ale žádného jsem nespatřil. Ozval se znovu hlas. Vy ale musíte být namasaný jak prase, když vy nevidíte, že tu setím srovna proti famy. Potom mě napadlo, abych se podíval přímo před sebe. A na mou ruši, rovnou před nosem naproti u stolu, seděla postava vymykající se bližšímu zařazení, ale ne tak docela popisu. Její tělo tvořil vinný nebo rumový sud či nádoba toho druhu. Do jeho dna byly zapuštěny dvě butely, sloužící nejspíš jako nohy. Místo paží se z horní části trupu klátily dvě
značně protáhlé láhve, jejichž hrdla nahrazovala ruce. A pokud jde o hlavu, nezaznamenal jsem na nestvůře nic víc než drátěný demižón, završený trichtýřem jako husarskou čapkou, sraženou do očí. Ležel na sudu na plocho s otvorem namířeným na mne a tímto otvorem, který se špulil jako ústa velice pedantské staré pany, vydávala ta kreatura dunivé zvuky, které zřejmě pokládala za srozumitelnou řeč. Pofitám, mručelo to, musíte pít namasané jako prase, když vy sedíte tam a nefidíte mě sedět, táty. A taky pofitám, že musíte být chloupější než husa, když vy nevěříte, co je černý napilím. Všecko, každý slovo, co tam tisklí, je pravda. Kdo jste? Prosím vás, zeptal jsem se důstojně, třeba že s jistými rozpaky. Jak jste se sem dostal a o čem to vlastně mluvíte? Jak já jsem tady dostal, potom vám nic není. A o čem mluvím? O tom mluvím, co je podle mě dobře mluvit. A kdo já jsem? No proto jsem tady přišel, abyste na vlastní oka viděl. Jste opilý pobuda, zvolal jsem. A já teď zazvoním a nařídím sluhovi, aby vás vykopl na ulici. Smál se ten chlap. To nedokážete. Nedokážu? Ohradil jsem se. Co nedokážu? Zazvonit, odpověděl. Na to jsem se pokusil vstát, abych svou pohrušku uvedl ve skutek, avšak ten darebák se napřáhl přes stůl a hrdlem jedné té dlouhé láhne mne klepl do čela a srazil mě zpátky do křesla. To mě úplně ohromilo a chvilku jsem byl na rozpacích, co počít dál. On ale nerušeně pokračoval. No fidite, nejlíp, když klidně sedíte. A teďka se vy dovíte, kto já jsem. Dobře se podívejte. Já jsem anděl pitvornosti. No, pitvorný jste dost, osměřil jsem se odpovědět. Ale měl jsem vždycky dojem, že andělé mají křídla. Křídla! Zvolal značně popuzen, co bych dělal já s křídlami? Mein Gott, co pak mě máte za nějaké kurže? To kurže má křídlo, und sofa má křídlo a malý ťáplík má křídlo, ale anděl nemá ani jedno křídlo a já jsem anděl pitvornosti. A co vlastně teď u mne pohledáváte? Pohledáváte, vybafla ta věc. Vy jste ale nevycválaný trumbera, když vy se ptáte gentlemana a k tomu anděla, co tu pohledává. Takovéhle řeči jsem si už nemohl nechat líbit ani od anděla ne. A tak jsem se vzmužil, uchopil slánku, jež byla na dosah, a mrštil jí po vetřelcově hlavě. On však buď ohnul, nebo já jsem špatně mířil. Podařilo se mi právě jen to, že jsem roztřískal sklo, které krylo ciferník hodin na krbové římse. Pokud se anděla týká, vyjádřil své mínění o mém útoku tak, že mě zase jako prvé několikrát za sebou pořádně klepl do čela. Tyto rány mne okamžitě přivedly k poslušnosti a takřka zahanbeně doznávám, že mi buď bolesti, anebo vzteky vyhrklo z očí krapet slz. Mein Gott, pravil anděl pitvornosti patrně obměkčen mou zkroušeností. Ten člověk je buď velice namasaný, anebo velice smutný. Ty nesmíš topit tak silný, musíš tofina přidat vodu. Táty se napí, pojď paša chlapa, nepreč, nepreč, říkám. Na to anděl pitvornosti dolil můj pohár, v němž bylo asi do třetiny portského, bezbarvou tekutinou, která příštila z jedné jeho ruky v podobě láhve.
Všiml jsem si, že tyto láhve mají na hrdlech nálepky a na těch nálepkách, že je nápis Kirschwasser. Wasser, to je voda. Kirsch, třešeň, asi višňovka. Uznalá andělová vlídnost mě naladila na měko a posilněn tou vodou, již mi nejednou zředil mé portské, ukonejšel jsem se posléze natolik, že jsem mohl klidně naslouchat jeho nevšední přednášce. Netroufal bych si vypovědět vše, co jsem se doslechl, ale z toho, co říkal, jsem postřehl, že je to strážný duch bdící nad všemi maléry lidstva, říkal, a že jeho posláním je pořádat příhody, nad jejichž pitvorností musí znovu a znovu žasnout všichni pochybovači. Rozpovídal se ze široka, kdežto já jsem jen seděl se zavřenýma očima, zabořený do křesla, bavil se žvíkáním hrozinek a cvrnkáním jejich stopek po pokoji. Avšak anděl si toto mé počínání začal náhle vykládat jako nevážnost ke své osobě. Nepřičetně rozlícený vstal, narazil si trychtýř ještě hlouběji do očí, strašlivě zaklel a pronesl jakousi hrozbu, jejíž smysl jsem přesně nepochopil. Ale nakonec se mi popás uklonil a odporoučil se s přáním hodně štěstí a o trochu víc rozumu. Ulevilo se mi, když odešel. Z těch několika málo sklenic klaretu, jež jsem vypil, na mě teď šlo spaní. Zachtělo se mi schrupnout si na 15-20 minut, jak mám ostatně po obědě ve zvyku. V 6 hodin jsem měl důležitou schůzku, kterou jsem za nic nechtěl zmeškat. Týkala se pojištění mého domu. Zhlédl jsem k hodinám na krbové římse a s potěšením jsem zjistil, že mám ještě 25 minut času. Bylo 17:30, do pojišťovny dorazím hladce za 5 minut. A tak jsem se neprodleně uvelebil k spánku. Když jsem si hezky pohověl, opět jsem zhlédl k ciferníku nad krbem a tu jsem málem uvěřil, že se tu děje opravdu něco velice pitvorného. Shledal jsem totiž, že jsem místo obvyklých 15 až 20 minut dřímal pouze 3 minuty, neboť do sjednané schůzky zbývalo stále ještě 27 minut. Oddal jsem se opět spánku, ale když jsem se probudil podruhé, bylo k mému krajnímu údivu na hodinách pořád ještě 27 minut do 6. Vyskočil jsem, abych hodiny prozkoumal a zjistil jsem, že se zastavili. Mé kapesní hodinky ukazovaly 7:30. A poněvadž jsem spal 2 hodiny, schůzku jsem samozřejmě zmeškal. Nevadí, řekl jsem si, ráno zajdu do pojišťovny a omluvím se. Teď by mě jen zajímalo, co se to stalo s hodinami. Při bližší prohlídce jsem zjistil, že jedna hrozinková stopka, jak jsem je cvrnkal po pokoji za andělovy vleklé přednášky, prolétla rozbitým sklem ciferníku, uvízla jedinečnou náhodou v dírce pro klíček a jak z ní konečkem vyčuhovala, zastavila chod minutové ručičky. Haha, už vidím, řekl jsem si, žádná záhada, jenom náhoda, k jakým tu a tam dochází. Už jsem o tom dál nepřemítal a odebral jsem se v obvyklou hodinu na lůžko. Postavil jsem svíci na stojan v záhlaví postele v úmyslu přečíst si několik stránek spisu Všudy přítomnost boží. Žel bohu, jsem však do 20 vteřin usnul. Světlo jsem samozřejmě nechal hořet. Ve spánku mě děsila přízračná postava anděla pitvornosti. Zdálo se mi, že stojí v patách lůžka, odhrnuje záclonky a dutým odporným hlasem sudu mi slibuje ukrutnou pomstu za opovržení, s jakým jsem se k němu zachoval. Svůj dlouhý proslov zakončil tím, že sňal z hlavy trychtýřovitou čapku, vrazil mi její úzký konec do hrdla a zahltil mne oceánem Kirschwasseru.
Když jsem z těchto nesnesitelných muk posléze procitl, stačil jsem zrovna zahlédnout krysu, jak pádí od stojanů s rozžatou svící. Nestačil jsem jí však zabránit, aby s ní nezmizela v díře. Krátce na to zavanul do mého chřípí silný dusivý zápach. Rázem mi svítlo, že v domě hoří. V několika minutách se rozpoutal požár v plné síle a v neuvěřitelně krátké době byl celý dům v jednom plameni. Z pokoje jsem mohl uniknout pouze oknem, ale kdo si k oknu přistavil dlouhý žebřík. Chvatně a zdálo se i bezpečně jsem po něm slezal, když tu ohromný vepř, který celkovým vzhledem i fyziognomí připomínal anděla pitvornosti, tedy tento vepř, jak říkám, který do té chvíle klidně dřímal v blátě, si teď zčista jasno vzal do hlavy, že se potřebuje podrbat na levé lopatce a nevynašel si příhodnější drbadlo, než jakému skýtal spodek žebříku. Rázem jsem se zřítil a při smůle, která mě stíhá, jsem si zlomil ruku. Tato událost spolu se ztrátou nároku na pojistné a ještě vážnější ztrátou vlasů, které mi dočista sežehl oheň, na mne hluboce zapůsobila, ba tak mnou otřásla, že jsem se rozhodl, že se ožením. Znal jsem bohatou vdovu, která právě truchlila nad ztrátou svého sedmého manžela a její raněné duši jsem nabídl balšám svých slibů. Zdálo se, že mým prosbám váhavě podléhá. S pocity vděku a opojného obdivu jsem poklekl k jejím nohám. Zapířila se a sklonila hlavu, takže se její bohaté vrkoče dotýkaly mé prozatímní kštice. Nevím, jak se naše vlasy mohly do sebe zaplést, ale zapletly se. Povstal jsem bez paruky, s holou bleskovkou, kdežto ona, plná opovržení a hněvu, v záplavě cizí kadeře. Mé vyhlídky na sňatek s vdovou se tedy zhatily nešťastnou náhodou. Usoudil jsem nyní, že je nejvyšší čas skoncovat se životem a zamířil jsem za tím účelem k nejbližší řece. Tam jsem odložil šatstvo, proč bychom neměli umírat tak, jak přicházíme na svět. A vrhl jsem se střemhlav do proudu. Jediným svědkem tohoto osudného činu byla opuštěná vrána, která zřejmě zbloudila od svého hejna. Sotva jsem se ponořil, tento pták si umanul, že uletí s nejnepostradatelnější součástí mého oblečení. Odložil jsem proto zatím sebevražedný úmysl, vklouzl dolními okončetinami do rukávů kabátu a pustil se za padoušským ptákem z bytostí, jakou případ vyžadoval a okolnosti dovolovaly. Avšak krutá osudová smůla se mi stále lepila na paty. Jak jsem se překotně řítil vpřed, hlavu v oblacích, oči upřené na scizitelku mého majetku, zjistil jsem náhle, že se mé nohy nedotýkají pevné půdy, že popravdě řečeno padám do propasti. A věru by ze mne byla zůstala jen mastná skvrna, kdybych se byl naštěstí nezachytil konce dlouhého vodicího lana, visícího z balónu, jenž právě letěl nade mnou. Jakmile jsem se vzpamatoval natolik, abych pochopil, v jaké šlamastice vězím, či spíše se vznáším, začal jsem o své choulostivé situaci z plných plic uvědomovat vzduchoplavce nad sebou. Ale marně. Už jsem se chtěl odevzdat smutnému osudu a bez hlesu klesnout do moře, když tu se můj duch opět vzmužil. Zaslechl jsem odkud si zhora dutý hlas. Vzhlédl jsem a spatřil anděla pitvornosti. Se založenýma rokama se opíral o okraj koše. V ústech měl dýmku, z které nenuceně bafal. Kto jste? Otázal jsem po chvíli. A co tam don vetr chtěláte?
Na tuto licoměrnost jsem byl schopen vyrazit za sebe jen jedno slůvko. Pomoc. Pomoc, opakoval po mně ten lotr. Já, akorát, tady máš flašku. Ta ti pomůže a jdi mi svočí. S těmito slovy upustil těžkou láhev kiršvaseru, která mi dopadla přímo na temeno hlavy. Měl jsem pocit, že mám mozek na dranc. Už jsem se chystal pustit lana a důstojně se rozehnat se životem, avšak andělův křik mě od toho záměru odvrátil. Drž se! Nač ten spěch, půjčkej! Chceš ještě jeden flaštičku? A nebo si už na dobro střízlivej a máš rozum zase pohromadě? Už konečně věříš, že se tějou pitvorný věci? Přikývl jsem na souhlas. A věříš taky na mě, anděla pitvornosti? Opět jsem přitakl. A uznáváš, že jsi total namasaný a taky plasen? Ještě jednou jsem přikývl. Dej si tedy pravou ruku do levý kapsy od kalhot na tukaz, že se na to propotvoluješ, anděli pitvornosti. Tohle přání jsem z očividných důvodů nemohl splnit. Předně jsem si levou ruku zlomil pádem ze žebříku, takže kdybych se byl přestal držet pravou rukou, přestal bych se držet vůbec. Za druhé jsem neměl kalhoty, neboť jsem dosud nedopadl v ránu, která mi je odnesla. Byl jsem proto nucen k své veliké lítosti zavrtět hlavou záporně. Snažil jsem se dát tím andělu na srozuměnou, že je mi zrovna v té chvíli jaksi zatěžko vyhovět jeho skromnému přání. Ještě se mi hlava ani nezastavila, když anděl pitvornosti zařval. Tak ty táhni k čertu, tonrfeta! Sotva to vyslovil, vytáhl ostrý nůž a přetěl jím lana, na kterém jsem visel. A protože jsme čirou náhodou byli právě nad mým domem, který mi za mého putování docela hezky představili, stalo se, že jsem sletěl po hlavě do širokého komínu a přistál v krbu v jídelně. Když jsem přišel k sobě, pád mě úplně omráčil, zjistil jsem, že jsou 4 hodiny ráno. Ležel jsem jak široký, tak dlouhý tam, kde jsem dopadl z balónu. Má hlava se nořila do popela vyhaslého ohniště, ještě mé nohy spočívaly na troskách překoceného stolku mezi zbytky všelijakých zákusků, promísených novinami, střepy a rozbitými lahvemi, jakož i prázdným džbánem šídamské kiršvasr. Tak se mi pomstil sám anděl pitvornosti.